Kolářovi sady v Prostějově patřily zábavě, pohybu i prevenci. Akce s názvem Agent 158, kterou pořádala policie České republiky, předala rady i po naučení, hlavně z oblasti bezpečného chování a bezpečné komunikace na internetu. E-bezpečí upozorňovalo děti na hrozby na sociálních sítích. Dospělí se pak od policie dozvěděli o podvržených webových stránkách, které jsou nerozpoznatelné od těch pravých, a jak důležité je nevyplňovat bankovní údaje někomu jiné než skutečné bance. Nechybilo ani stanoviště záchranka, kde si děti i dospělí vyzkoušeli základy první pomoci a dozvěděli se výhody používání zmíněné aplikace.